Vítězství v boji to není jen odvaha a obětavost vojáků a umění velitelů a štábů správně se rozhodnout a prosadit jednotnou vůli. Vojáci k němu potřebují dokonale fungující zbraně, zásoby munice, naftu pro tanky a benzín pro auta a letadla, výstroj i stejnokroje a vydatnou stravu. To všechno tehdy obstarávali jednotky týlu, kterým velel dnešní generálmajor inženýr Josef Slabý. Jistě ty boje musely být zabezpečovány, voják musel dostat munici, voják musel být stravován, vystrojen a právě k těmto otázkám bych řekl několik slov. Tak především právě ten těžký karpatský terén způsoboval velmi značné těžkosti právě v přísunu zásob. My jsme museli zásoby vozit z frontových základen auty a překládat je na povozy, na koňské potahy. Potom ještě výše v horách byly zásoby překládány na soumary, vyzbrojené horskými sedly. No a ještě výše, kam už ani soumar nemohl po pěšinách, tak tam museli nastoupit řetězy nosičů, aby prostě munici donášeli až na místo potřeby. Byla potřeba vytáhnout děla, která střílela na přímou střelbu. 6 až 7 i 8 párů koní vytahovalo dělo na kopec. No a tam, kde neuspěli ani koňská spřežení, tak tam se museli děla rozbírat na součástky a po součástkách vynášet na hřebeny hor. Velké těžkosti byly v odsunech raněných. Celé řetězy nosičů museli nastoupit, aby raněné vynesli na praporní obvaziště. Dokonce jsme používali i koně, koňská spřežení s nosítkami, volokuše, to byly loďky, smykací, ve kterých se vytahovali ranění. Civilní obyvatelstvo bylo taky zapojeno. No, byly ve zdravotnické právě službě byly velké těžkosti. Ovšem na druhé straně je třeba říci, že právě organizace zdravotnického zabezpečení, tak jak si vzpomínám, byla na Dukle, že zachránila mnoho i těžce raněných právě vojáků. My jsme například předsunovali chirurgickou pomoc až na obvaziště samostatných praporů. Na praporech se poskytovala transfuze krve. A díky právě této pomoci mnoho vojáků dneska žije a byl jim zachráněn život. A ve zvlášť těžkých případech zranění, která vyžadovali specializovanou pomoc, jsme dostávali od sovětského velení dopravní letadla a prováděli jsme vzdušné odsuny přímo až do specializovaných nemocnic, vzpomínám si do Kyjeva i do Lvova. No tady bych chtěl ještě, aby správně jste pochopili celou tu otázku tylového zabezpečení, tak bych chtěl ještě předeslat něco, ještě než začala sama operace. Totiž na operaci takových rozměrů, jako byla Dukelská operace, normálně se počítala doba 4-5 týdnů, aby se mohl soustředit materiál a provést veškeré materiální přípravy. My jsme právě vzhledem Slovenskému národnímu povstání museli uspíšit všechny ty práce, takže prakticky nám zůstalo 4-5 dní. Za 4-5 dní jsme soustředili potřebný materiál a provedli veškeré přípravy k zahájení Dukelské operace. A přitom je třeba si uvědomit, že my jsme nepočítali s přechodem Karpat. My jsme nebyli ani materiálně připraveni na boj v horách. Teprve v poslední dobu, bylo to snad 3-4 dny před zahájením boju, jsme dostali od sovětského velení 300 horských sedel. Každá brigáda dostala 150 sedel, provedla se narychlo instruktáž a tato sedla právě sehrála významnou úlohu právě v přísunu zásob. Tady bych chtěl ještě zdůraznit, že jsme měli nejmodernější výbavu, například zdravotnickou výbavu, že československé jednotky byly před Dukelskou operací zesíleny chirurgickou polní pohyblivou nemocnici, což normálně v sovětské organizaci nebývalo. A právě díky tomu jsme mohli plně rozvinout péči o raněné vojáky. Ani v nejtěžších bojích
na 534 trigonometrů. Ani tam prostě nebylo upuštěno od přísných hygienických opatření. Vojáci se každých 10 dní museli koupat, vyměňovat prádlo, dezinfikovat a díky právě této přísné hygienické péči nedošlo během bojů, které trvaly nakonec 80 dní a 80 nocí, nedošlo k žádné infekční nemoci. Tady, jestli já tady hovořím o týlu, o zabezpečení bojů, je mojí povinností, abych právě zdůraznil tady tu velkou pomoc, která nám byla právě v materiálních otázkách poskytována ze strany sovětského velení. My jsme byli přednostně zásobováni. Dostávali jsme veškerý prvotřídní materiál. Ještě během bojů na Dukle, bylo to těsně právě v bojích o přechod přes naše hranice, jsme dostali 152 mm kanony houfnice pro 5. těžký dělostřelecký pluk. Dostávali jsme výpomoc i v řidičích, v technické službě, například i pokud se to týká letectva, technický letecký personál, lékař specialisty, dostali jsme veterinární specialisty a tak dále. Prostě na všech úsecích byla nesmírná pomoc ze strany sovětského velení. Zvlášť obtížná situace právě nastala po 20. září, kdy nastalo deštivé počasí, rozbahněný terén, rozbahněné cesty a to nám nesmírně stěžovalo zásobování a odsuny. V těžké situaci se odstli naši vojáci v obuvi. My jsme museli mobilizovat na širokém polském území, vzpomínám se asi 150-200 kilometrů, všechny obuvníky i správkový materiál, abychom stačili opravovat právě obuv, která byla rozbita právě v tom těžkém rozbahněném terénu. Dokonce situace byla taková, že velitel sboru sám vždycky večer, když se mu dokládal, rozděloval opravenou obuv, přímo určoval, která rota je na tom nejhůře a která prostě dostane opravenou obuv. A právě později ještě v říjnu, když nastaly i sněhové plískanice, tak naši vojáci dostali od sovětského velení zimní výstroj. To byly fufajky, vatované kalhoty, takže i po stránce boje v zimních podmínkách bylo o vojáky dobře postaráno. Přitom v závěru bych chtěl zdůraznit jednu otázku, že pomoc, kterou jsme dostávali ze strany sovětského velení, že byla naprosto nežistná, že veškeré výdaje, které byly spojeny s organizováním našich jednotek z Buzulku až do Prahy, byly sovětskou vládou poskytnuty bezplatně, tedy bez jakékoliv náhrady.